Dobrý den. Vítám vás na dalším dnu konference TechEd. Mé jméno je Robert Haken. Jsem Microsoft Most Vulnerable Professional pro oblast developmentu a specializuji se na vývoj aplikací s webovým uživatelským rozhraním na Azure a vůbec na celou .NET platformu a její vlastně internals a mým koníčkem vlastně je i diagnostika. A vlastně dneska jsem si pro vás připravil session, kde bych vám chtěl ukázat vlastně v Azure App Service, což je taková jakoby základní podoba hostingu v Azure, vlastně obdoba běžného web hostingu, a jaký možnosti vlastně tam máte pro diagnostiku aplikací a co všechno vlastně se tam dá vykouzlit a dozvědět se vlastně o těch aplikacích a o jejich běhu a z pohledu nějaký jejich vlastně z pohledu vývojáře a z pohledu nějaký zjišťování problémů, které se tam dějou a co všechno se tam ukazuje. Já dneska mám celkem dva slajdy. Tohle je druhý z nich. To, co vlastně vám budu ukazovat, tak kdybyste si to chtěli vyzkoušet některé ty věci, tak ty zdrojové kódy najdete na GitHubu. Nicméně ukážu vám, že vlastně to, co budu nasazovat a to, co budu vlastně diagnostikovat, tak je z 99% běžná templatea webové aplikace, tak jak si ji založíte ve Visual Studio. Já pro tohle demo jsem nepotřeboval žádný speciality. A připsal jsem si tam asi 5 řádků kódu, abych vám ukázal některé věci. Samozřejmě budu rád, pokud navštívíte můj blog nebo se připojíte na můj Twitter. Kdo na Twitteru jste nebo jste nějak sledovali, tak tušíte, že bych vám tady dneska mohl i něco dát. Kdo tady vydržíte do konce a budete mít zájem, tak se tady u mě zastavte vepředu a dostanete ode mě Azure Pass na $300, kde si můžete založit vlastní Azure subscription a hrát si tam například s web servisama. Tak. Tím zavřu slajdy a začnu vám to ukazovat. Otevřu si Visual Studio. Ve Visual Studio si otevřu ten svůj projektík. A první, co udělám, je, že ho nasadím do úplně nový, čistý Azure App Service, abyste mi věřili, že tam nemám žádný zázraky připravený a že to, co vám budu ukazovat, je opravdu nejprimitivnější možná věc, kterou můžete dosáhnout úplně každý, kdo vlastně s tím Azure začnete pracovat. A to, co vlastně já tam budu nasazovat, je opravdu jenom z templatey, když si dám ve Visual Studio Create New Project, webovou aplikaci. Jediné, co jsem na tom upravil, je vlastně, že do Home Controlleru jsem si tady dopsal vlastně pár řádek, abych vám ukázal nějaké vlastně věci, které se budou sypat do logů. Přidal jsem si tady Action, která nám tam bude vytvářet nějakou 30-vteřinovou smyčku pseudozátěže. Přidal jsem si tam action, která bude generovat výjimku a nic speciálního. Pokud tohle z toho celý chci dostat do Azure, tak tady kliknu Publish. A já budu chtít celý založit to znova, takže řeknu, že chci nový profil, a že chci založit novou app servisu. Teď doufám, že tady poběží hezký internet. Nechám to nazvaný klidně tady tím generickým názvem. Ono to tady vygeneruje vždycky nějaký timestamp na konci. A resource groupu, do který to založím, můžu založit klidně novou. Řekněme, že to je TechEd. A řeknu, že to chci do nového plánu. Nazvu ho TechEd plán. Kdo s tím nemáte zatím zkušenosti, plán, Azure App Service plán je vlastně ta jednotka, kterou si kupujete a je to, analogicky by se dalo říct, že to je ten virtuál, na kterým to běží ty vaše App Service, kde ty vaše aplikace hostujete.
Takže já jsem si tady založil vlastně stroj, koupil, který má 2 jádra, 3,5 giga paměti, nechám ho založit a resource grupa je nějaký jenom kontejner, do kterého se to je něco jako folder, do kterého se to sype a založím novou app servisu a v legacy terminologii něco jako novej web hosting. Při troše štěstí to bude založený během pár vteřin. Já bych využil toho času. A tak vlastně se tady mezi tím připojím do Azure portálu. A cokoliv chcete dělat s Azure, tak adresa portal.azure.com. A v nedávné době vlastně byl už definitivně zrušený původní portál, který běžel, myslím, na adrese manage.azure.com. Takže dneska už všechno přes portal.azure.com. A tak, dokonce si to pamatuje moje přihlášení a nemusel jsem tady dělat obvyklou rošádu s dvoufaktorovým ověřováním. Podívám se, jak to tady zatím statečně bojuje. Tak, já v mezičase, a doufám, že na tom budeme líp, než že budeme koukat na prázdné obrazovky, v mezičase vám ukážu pár věcí na už založených produkčních aplikacích, aby jsme vlastně nečekali na tam na prázdnou obrazovku. A ukážu vám nějaký takový úplně minimalistických pár věcí, který vám vlastně dává hned ten portál k dispozici, co se můžete dozvědět vlastně z toho diagnostického pohledu. Pokud si zobrazím app service plány, což jsou teda ty v úzovkách virtuály, na kterých to běží, a vyberu si tady nějaký produkční, třeba tady Havit plán 2, tak vlastně nějaký úplně první pohled na to, co se tam děje, samozřejmě získáváte hned tady na tom prvním bladu, takzvaném overview bladu, kde vlastně vidím, jaký je tam zátěž na procesoru, na tom stroji, jaký jsou tam, jak se daří z hlediska paměti, kolik tam přitejká dat dovnitř, kolik vytejká dat ven. A co tady najdete dál, je vlastně sekce Diagnose and Solve Problems. A to je, řekněme, taková sekce pro vůbec obecně na všech těch službách, tak jak v tom Azure vlastně najdete, tak je tam tahle sekce Diagnose and Solve Problems, která je, řekněme, určená pro takovou jakoby první laickou, rychlou diagnostiku. Jsou tam různý i wizardy, pomocníci, kteří vám můžou pomoct a vlastně nějaký první věci kolem toho zjistit. A z hlediska těch app service plánů, těch virtuálů, na kterých to běží, tak je tam jedna zajímavá věc, kterou jinde budete hledat obtížně. A to je taková poměrně schovaná tady v pravé části. Metrics per instance. Per instance, protože vlastně v okamžiku, kdy pustíte nějaký škálování nebo začnete škálovat, ať už automaticky nebo vlastně ručně, tak se vám můžou začít množit ty virtuály a vlastně všechny ty aplikace, co jsou na nich, tak vám poběží ve více instancích. A já tady, to zrovna tenhle ten plán běží v jedné jediné instanci, tak je tady vidět vlastně vlastně jeden jediný stroj. Ale kdybych se podíval třeba do minulosti, třeba na posledních 5 dnů, tak vidíte, že mi tady přibydou vlastně další záložka. A v tomhle tom konkrétním případě vlastně mi to ukazuje zátěže na 2 strojích, na kterých to běží. A ty grafy, které tady jsou vidět, je vlastně taky zátěž procesoru, paměť a tak dále. Zajímavý tady vlastně na tom je, tady vlastně v tomhle konkrétním případě to není tak, že by běžely paralelně ty 2 stroje, ale vlastně Azure v určitou chvíli vlastně přehodil ty prostředky všechny na jiný virtuál, na jiný stroj. Takže když se podíváte třeba na tu časovou osu, tak tady to končí někde v úterý, a v 5 ráno, tady tenhle druhý stroj začíná v úterý v 5 ráno a pokračuje. Tady možná některé ty další grafy, tam by bylo vidět vlastně tady vždycky, když si je nechám zobrazit oba najednou, tak je tady vlastně vidět taková jakoby lehký předěl kolem toho úterka, že se tam něco dělo. Jo, což mimochodem vlastně třeba v tomhle konkrétním případě došlo k tomu, že kolega ručně vlastně změnil zaběhu těch aplikací parametry toho app service plánu, toho virtuálu a ponížil vlastně to z nějaký medium nebo z nějaký large instance, která má 4 jádra a 7,5 giga paměti
na dvoujádrovou se 4 GB paměti, takže tady vidět, že vlastně trošku ty grafy šly nahoru a na některých je to vidět zřetelněji, no, není to úplně zázrak. V čem je tady vlastně tenhle ten pohled takový šikovnej, je, že vlastně je to jeden z mála míst, kde se dokážete dostat k porovnání vlastně k nějaký diagnostice, co se děje na tom virtuálu jako na celku. Pokud vy na něj nahrnete větší množství aplikací, tak ty aplikace samozřejmě každá si vezme svůj procesorový čas, svoji paměť a tak dále a všechny tyhle ty údaje pak zjišťujete u těch aplikací, ale když se snažíte dopracovat k tomu, a třeba jestli jedna z těch aplikací vám tam nějakým způsobem nečerpá agresivně ty zdroje na úkor těch ostatních, tak tady to je to místo, kde třeba můžete vlastně ty jednotlivé aplikace si tady zobrazovat do jednoho grafu a když bych je tady pozapínal třeba postupně všechny, tak bude z toho zřejmý, že jedna z těch aplikací třeba běží a s větší intenzitou než ty ostatní. Jo, tady vidět vlastně tady tenhle ten horní graf. Podle barvičky bych si dohledal, že to je třeba naše instance, aplikace Goran, tady Goran Havit a tak dále. Tak, podívám se, co mi to dělá tady pod tím. Visual Studio mezi tím mi založilo App Service plán novej a App Service a teď já vlastně můžu tu aplikaci na to nadeployovat. Vlastně není nic jednoduššího, samozřejmě do Azure je tam možnosti nahrávat to tam přes FTP, přímo třeba z gitovský repozitory a tak dále. Nicméně z Visual Studio prostě není nic jednoduššího, než tady přímo dát publish. A kromě toho vlastně vy můžete nastavit jako součástí toho publishe vlastně pár věcí, jako jestli se to má předkompilovat, jestli tam mají vyčistit ty původní soubory. A v zásadě se tam dá jako dělat poměrně vysoká customizace, můžete dělat i transformace souborů a všechno možné. Já to v tuhle chvíli nepotřebuju, takže to nechám vypublikovat. V tuhle chvíli mi to udělá čistý build té aplikace v release režimu a nasadí to do Azure. Chviličku to tady zase bude něco pracovat a objeví se mi výsledek. Zase to chviličku necháme. A já vám ukážu ještě pohled vlastně v režimu té jednotlivé app servisy, co se tam můžete dozvědět. Pokud já se tady přepnu třeba na, když už jsme zmiňovali ten Goran Havit, tak já vlezu na něj. A teď, jak jsem se tam donavigoval, je jenom jedna ze spousty možností. A zase tady dostávám v tom overview bladeu, jako tak se mi to mezi tím nasadilo, tak já tady aspoň dokončím myšlenku. Získávám tady nějaký základní přehledy, jako kolik 500 chyb ta aplikace háže, jaký data tam přijíždějí na ní, jaký data odjíždějí a tak dále. Objem requestů, který tam jsou za poslední dobu, nějaký průměrný response time a podobné věci. Je to takový jako úplně první náhled na to, co se tam děje. A samozřejmě tady mám zase tu sekci Diagnose and Solve Problems, ať už na ní jdu tudy, nebo tady vlastně z přehledu těch bladeů. A tady vlastně na rozdíl od toho virtuálu, na rozdíl od toho app service plánu, dostávám těch možností výrazně víc. A v tuhle tu chvíli, řekněme, že tohle to UI, tady tahle ta část Diagnose and Solve Problems je opravdu dělaná pro takový jako laický, rychlý řešení těch problémů. Prostě tady oni se snaží o to, aby vlastně i juniorská role, ať už je to vývojář nebo administrátor nebo kdokoliv, dokázal velmi jednoduše se dostat k těm jako základním informacím a řešení problémů. Jo. Takže třeba samozřejmě jsou tady věci třeba, já nevím, high memory usage, si řeknu, že vlastně ta aplikace může být nějak podezřelá na paměť a v tuhle chvíli se můžu tady teda podívat a nahoře vždycky je takový základní graf, který vám jako pomáhá se zorientovat té časové ose, takže třeba ukazuje tady availability té aplikace. Kdybyste tam někde měli třeba nějaký drop, že ta aplikace vypadla, tak potom vlastně zarovnaný pod tím ty ostatní grafy, které tady budeme jakoby rozbalovat, tak by mohly ukazovat v tom místě nějaký problém. A samozřejmě můžu to přepnout na requesty. Tady je vidět, že samozřejmě přes noc
se tam toho moc nedělo a včera přes den, jako, že s tím lidi pracujou, výkon, a což je nějaký průměrný response time a tak dále. Ale vlastně, když jsem se rozkliknul už na ty paměťové věci, tady bojujeme s prostorem, tak tady můžu si zobrazit třeba stránkování, můžu si zobrazit využití v paměti, na kolik procent to jede a tak dále. A ten pohled, který tady je vždycky za posledních 24 hodin, tady všechny tyhle ty grafy, co to ukazuje. A jsou tady vlastně v tom Diagnose and Solve Problems, vrátím tady na home, mohl bych to tady zavřít, tak jsou tady i další vlastně pomůcky, jako je například vytvoření profile traceu, odstartujete profiling, chvíli na té aplikaci něco děláte, vytvoří to potom soubor, který si stáhnete do Visual Studia a můžete se na to podívat. Ukážu vám spoustu z těch věcí, vám ukážu potom v, řekněme, takovým už jakoby pokročilejším a pro, řekněme, nějakého jako soustředěnější diagnostiku vhodnějším postupu, kdy budu přistupovat přímo na ty jednotlivý, řekněme, diagnostický low-level nástroje, který mi umožní toho mnohem víc, ať už na to budu přistupovat přímo z Visual Studia, anebo z takzvaného KUDu, což je takový management portál, který u každé té aplikace máte. Tak, vrátím se teď do... Tady, Azure Apps and Tricks je ta naše aplikace, která vlastně je vidět, že tady doběhlo ten deployment a mezi tím mi to tady dokonce otevřelo vlastně v browseru celý ten výsledek. A v tuhle chvíli vlastně je to nasazený a já na vlastně portále se můžu podívat, jak ta moje aplikace tam vypadá a co všechno na ní můžu nastavit, abych mohl řešit její diagnostiku. Já se podívám, ať už si tady refreshnu ty App Service plány, kde vlastně na konci přibyl ten TechEd plán, anebo půjdu na App Servicy, kde při troše štěstí, tady je někde tady to poslední 2018.05.16. ta poslední na TechEd plánu běží. Poslední App Servisa. Je vidět, že to je celý čerstvý, není jsou tady naměřený žádný jako data tam zpět, je to prostě jenom to, že se někdo zobrazil, se zobrazila ta homepage a tak dále. A co já tady vlastně v tuhle chvíli pro nějakou další diagnostiku si můžu zapnout nebo dělat? Určitě doporučuji, abyste vlastně si tady našli v těch, mezi těma blejdama sekci monitoring. A v té sekci monitoring první, co tam vlastně najdete, je možnost nastavení alertů. Ty alerty je něco, co vám vlastně umožní třeba nechat si poslat e-mail v okamžiku, kdy ta vaše aplikace něco. No, třeba, já nevím, po dobu 5 minut čerpá víc než já nevím, nějaký procento paměti nebo nějaký zátěž procesoru a tak dále. Jo, můžu tady říct, že třeba CPU time, a teď on je to takovej ten agregovaný CPU time v časových jednotkách, jo, ve vteřinách třeba, takže prostě když by třeba jelo 100% procesor, tak vlastně to odpovídá tu jakoby wall clock timeu, když ten procesor pojede na 50%, tak se ten čas bude měřit polovičním tempem a tak dále. Nastavím tady prostě nějaký jakoby podmínky. Vidíte, že tady vlastně je spousta možností, ať už si nechávat třeba posílat server errors, nějaký 500, co by tam nastávaly, nebo prostě obvykle tady tyhle ty alerty se používají pro zátěž na procesoru a zátěž na paměti, když prostě se tam začne dít něco jako neobvyklýho tímhle směrem. A vlastně dole si nastavíte, na jaký e-mail to chcete poslat. Případně je možný tady vlastně nastavit webhook, a což je vlastně, že ten Azure vám potom udělá get hit na nějaký konkrétní URL adresu, na kterou jakoby tím způsobem vlastně pošle ten signál, že došlo k něčemu, a co tam máte nakonfigurovanýho. Tak, tohle teď opustím. Co jsem vám chtěl spíš ukázat, jsou tady ty diagnostické logy. Oni jsou totiž standardně vypnutý a
určitě je dobrý nápad, když vlastně nasadíte svoji aplikaci do Azure a do Azure App Service, tak to nějaký alespoň rozumný míře tady to logování zapnout. Co se vám tady vlastně nabízí? Application logging, to je vlastně, řekněme nějaký, zase když já bych to zapnul, tady je to na úrovni file systému. File systém je vlastně takový disk toho virtuálu, který je přímo přidružený k té vaší aplikaci. Uvidíme za chvíli, jak se na něj dostat. Tak tady můžu nechat si zapnout různý jakoby level a informací, který jakoby to potom bude sypat do těch souborů. A není to nic jiného, než vlastně diagnostika, vlastně, když si vezmete trace sourcy, nebo vůbec vlastně, když byste si ve web konfigu nebo v app konfigu vaší aplikace nasměrovali přes listener diagnostický údaje jakoby na disk v tomhle případě. Takže já když tady třeba zapnu, že to chci se všema podrobnostma, tak uvidíte, že se mi tam začnou objevovat soubory a co v nich bude. A kromě toho file systému, kde vlastně je to určený pro takovou nějakou jakoby extenzivnější, intenzivnější jako diagnostiku, když potřebujete těch informací hodně a tím pádem ono je to jako nastavený, že se to za 12 hodin automaticky vypne, tak můžete to nasměrovat i do Azure Storage, do blobu, kde vlastně zase tady už pravděpodobně to necháte běžet jako dlouhodobě a nastavíte, že třeba tam chcete jenom chyby nebo něco takového a nastaví se tady, do jakého storage accountu to chcete nasměrovat, do jakého vlastně jakoby diskového prostoru a to chcete, takže já bych tady třeba řekl, že to chci tady mám nějaký demo prostor, řeknu, že to bude nový kontejner tam založím a bude to třeba app service. Nebo já dám techet, ale to jo, můžeme se pak podívat, co se tam začne objevovat, ale v zásadě to bude to samé, co uvidíme i na disku té mašiny. A retention period tady nastavit, prostě řeknu, že mě zajímá posledních 100 dnů zbytek, že má automaticky čistit, aby mi tam nerostly ty objemy. Další sekce, která tady je web server logging, který je standardně taky vypnutý, a to jsou vlastně klasický ES-kový logy a takový ty vlastně logy těch jednotlivých requestů s každým příchozím requestem řádka, vlastně z jaký IP adresy, na jakou URL, a s jakým vlastně, jaký počet bytů přišel, jaký počet bytů odešel, s jakým status kódem se to odbavilo a tak dále. Takže já řeknu, že to chci zase třeba tady do file systému, aby jsme to viděli. Nastavím tam limity zase třeba 100 MB a na 100 dní. Detailed error messages, to je zase jakoby jenom přepínač rychle, když ho zapnu, tak to znamená, že toho file systému každá chybová stránka, kterou to vaše aplikace zobrazí, pokud je to webová aplikace, tak se jakoby vydampuje do file systému a zůstane vám tam archivovaná. Jo? Takže ať už to jsou různý takový ty žlutý smrti nebo různý modrý, bílý a tak dále, všechno, co se zobrazuje za ty chybové hlášky, tak se vám tam uloží. A poslední přepínač, který tady je failed request tracing, a to je vlastně, že to ke každému sfailovanému requestu, to zná, že prostě odpověděl něčím jiným než 200 nebo nějakou jakoby spíš obráceně jednou z těch chybových kódů, tak ono to vlastně uloží, uvidíme, jak to vypadá, a takovou diagnostickou informaci a k tomu requestu jako takovému, co všechno vlastně se tam dělo, jakýma fázema zpracování to procházelo a tak dále. Tohle stojá teď. Uložím. Ono to samozřejmě musí naaplikovat to nastavení, ale probíhá to poměrně rychle. Když už jsme byli vlastně tady a zapli jsme všechno to možné logování, tak úplně takový jako první rychlej výstup, který z toho můžete dostat, tak je tady logstream. Kromě toho, že je tady na portále, já vám pak ukážu, že se dá zobrazit i ve Visual Studio, byť v tom Visual Studio to není úplně obvyklý scénář použití. A já když tady vlastně zapnu log streaming, tak v tu chvíli se vlastně jakoby přietečuju dalším listenerem na ty diagnostické informace, které jsem tam všechny pozapínal, ať už jsou to ty aplikační logy nebo web server logy, tady to můžu ještě, jakoby, aby, kdybych to tady nechtěl mít zahlušený, tak to můžu přepínat, co z toho chci vidět. A v tuhle chvíli, vlastně když tou aplikací něco budu dělat, třeba tady jsem teda na homepage, otočil bych to refreshem, tak
Při troše štěstí bychom měli vidět, že by sem začali přitejkat nějaký diagnostický informace. Tady ty tři řádky, co se tady objevily, Information Warning Error, tak není nic jiného, než tady vlastně v tom mým Home Controlleru Index stránce a vlastně zprostě použitá třída Trace nebo ta funkčnost Trace, a což je, řekněme, úplně nejminimalističtější možný takový jednoduchý logování, který vám tam jako může přijít pod ruce. Není samozřejmě problém během pár řádků konfigurace nasměrovat tady tímhle směrem třeba i výstupy Log4netu nebo jakýhokoliv prostě sofistikovanějšího logovacího frameworku nebo nástroje, který tam budete mít. A stejně tak prostě pokud používáte třeba trace sourcy místo tady statický třídy trace, tak to všechno vlastně jde velmi snadno směrovat tady do těchto těch výstupů. Kromě toho se mi tady už objevily vlastně i založený ten request log, to znamená je ty jednotlivý, tady je ten get požadavek, který jsem tam dal vidět a tady je ještě vlastně get na fav ikon, co se ten browser pokusil doptat a stáhnout si ikonku té aplikace. No, mohl bych tady samozřejmě klikat dál, postupně by se to tam objevovalo. Zase jenom bych upozornil na to, že některé ty věci, které tam tečou, tak jsou bufferované a neobjeví se vám tam hned, ale třeba až po naplnění toho bufferu, zase aby vlastně to výkonově nějak jako bylo rozumně vyvážené. Tak. Tohle všechno, co jsem vám teď ukazoval, tak je, řekněme, taková jako easy peasy vlastně diagnostika toho, co vidíte na tom portálu, kam se tady dokážete jako doklikat a co tady dokážete pozapínat. Kam vlastně teď se nasypaly ty logy a co dál se mi tam nabízí pro diagnostiku těch webových aplikací nebo vůbec těch aplikací, nemusí být jenom webový, co tam jsou nasazený do toho app servisu. A co tady dál najdete totiž v tom seznamu, jsou Advanced Tools, což je takový jako poměrně bohatý blade, kde toho najdete spoustu, ale hlavně tady odkaz, kde vlastně otevřete úplně nový vlastně takový portálek, který se jmenuje Kudu. A když se podíváte na tu webovou adresu, tak to není nic jiného, než vlastně ta základní systémová webová adresa té vaší aplikace. Jediné, co tam přibylo do toho, je tady vlastně ta subdoména SCM, Service Control Manager, bylo nějaký chvíli, to asi pracovní název, no, ono jako oficiálně to SCM pak už nikde jinde se nevyskytuje, než vlastně tady v tomhle tom URL, všude jinde už se tomu říká Kudu. Kudu ve skutečnosti je něco, co vlastně, no je to teda Service Control Manager, když už to tu zkratku má, je to něco, co žije vlastně vedle každý jednotlivý vaší aplikace nasazený do Azure, do té Azure App Service. A řekněme, že to nějakým způsobem manažuje, spravuje tu Azure App Service a poskytuje vám to k ní a diagnostický nástroje a nějaký jako takovou jako možnosti ovládání a vůbec je tam i nějaký restový API a další věci. Co tady například najdete? A kromě toho základního přehledu je tady vidět třeba environment. Environment vlastně vám ukazuje všechny takový jakoby detaily toho prostředí, v který tom běží. Najdete tady třeba na jaký verzi Windows serveru to běží, jestli to běží v 64 bitech nebo 32 bitech. Mimochodem 64-bitový, 32-bitový, to je docela zajímavá věc v kontextu cloudu a Azure, nejenom Azure, ale vůbec vlastně toho, co najednou řešíte v dnešní době. Než přišel cloud, tak vlastně řekněme zdroje hardwareový byly pro hosting relativně levný. Tyhle ty věci jste moc neřešili, když jste měli třeba vlastní žiletku v datovém centru, tak prostě nebyl problém, aby ta žiletka měla spoustu paměti, 64 giga, nebo prostě kolik jste si vymysleli, tak jste tam v zásadě dali relativně levnou paměť.
A tohle z toho vlastně v případě těch cloudových služeb jako už dneska neplatí a za každý ty zdroje vlastně vás stojí nějaký finance. A teda vlastně v tuhle z tu chvíli opouští se ta premisa, že jako aplikaci provozujete v 64 bitech, protože proč by ne, ať si šáhne pro paměť, kolik potřebuje a proč tam mít nějaký limit, prostě 3 giga nebo kolik. A dneska vlastně, pokud jenom trochu jste v tom stavu, že ta paměť, že ta vaše aplikace si vystačí prostě s nějakým tím limitem 3 GB, tak se doporučuje dávat jí do 32 bitů, protože v tu chvíli díky různým zarovnáním a velikosti těch všech referencí a všeho možného, ten footprint té vaší aplikace v paměti je ne úplně poloviční, ale řekneme, že třeba o třetinu menší minimálně. Co tady dál najdete? Jsou tady app settings, které přicházejí z konfigurace, connection stringy, případně si tady můžete prohlídnout, jestli tam nějaký jsou. A jsou tady environment variables, co jsou takový ty vlastně, nevím, v command line, když byste si dali set, tak co tam vlastně přichází. Tady si můžete všimnout, a je to někdy na takovou jako docela zajímavou a takovou jako studijní materiál, prohlídnout si, co všechno za konfigurační přepínače se tam vlastně vyskytujou a co všechno teoreticky některý z nich vy máte šanci ovlivnit. Jo, například to, co vlastně má všechno prefix website, tak vy můžete nějakým způsobem vlastně přepisovat a konfigurovat i vlastně z toho Azure. A ne všechno je to dokumentovaný nebo minimálně nějak jako snadno ta dokumentace dostupná. Jeden z takových triků, který se tam třeba dá použít, a když si všimnete, jak já jsem tady pustil tu Azure App Service, tak vlastně ona běží v časové zóně UTC. Je to jeden z takových jako prvních zakopnutí, na který narazíte, pokud vlastně vezmete jakoukoliv svoji existující aplikaci, která v sobě používá Daytime Now, Daytime Today a podobné věci. Měli jste ji připravenou prostě pro svůj vlastní hosting, nebo jste ji hrnuli tady někam do nějakého českého hostingu a teď najednou ji nahrnete do Azure a zjistíte, že to běží v jiném časovém pásmu. A ten standardní nebo řekněme nějaký optimální přístup, jak byste s tím měli pracovat, samozřejmě je tu službu, která vám tam do toho bude poskytovat časový údaje, tak nějakým způsobem abstrahovat. Že? Ať už to bude přes dependence injection, nějaký tam hrnete nějakou třeba e-time servisu si tam vyrobíte, která na sobě bude mít metody get time, get date, něco takového. A tím vlastně to dostanete celý pod kontrolu a budete v téhle jako servise schopný tu transformaci toho časového pásma dělat. Nicméně je tam jeden takovej, abych neřekl úplně nedokumentovaný, ale řekněme skrytej fígl, co se s tím dá udělat, abyste bez práce vlastně to celý přepnuli do jiného časového pásma. Vy můžete jít totiž do portálu na nastavení té app servisy a tady vlastně v sekci Application Settings, kam za normálních okolností tam děláte, kromě toho, že tady se přepíná, jako třeba jestli to právě má běžet 32 bit, 64 bit, na jaký verzi frameworku to má běžet a další věci. Always on třeba, vrátím se k tomu. Tak tady můžete nastavit Application Settings a Connection Strings. Tady je už tyhle z tu chvíli vidět, že samotný ty moje přepínače, který já jsem tam různě nastavoval tu diagnostiku a logování a tak, ty už jsem přidali nějaké nastavení, které potom vlastně ta aplikace a to, ten kudu, který tam provede nějaký transformace s tou vaší aplikací, tak použije pro to, aby vlastně nasměrovali ty vaše logy tam, kam patří, nebo provedli s ním, co mohli. A co já sem vlastně můžu přidat, je řeknu, že chci website time zone a nastavit tam název časové zóny, který chci, aby to běželo. No, já teď si tady tu aplikaci pustím lokálně, abych se dozvěděl ten správný název, to si úplně jako do písmene nepamatuju.
No, teď to běží z localhostu, kde tady já samozřejmě na svém počítači mám nastavený tady středoevropský čas a v okamžiku, kdy se mi to rozjede, možná. Nebo taky ne. Prázdná template a webový aplikace. Nic to nedělá, žádnou databázi to snad ani u sebe nemá, nebo jestli to zakládá teď na ASP.NET Identity, ani nevím, co jsem tam zaklik. Už to vypadá, že to rozjelo. Jo, tak je tady Central Europe Standard Time. Tenhle ten název časové zóny, pokud já nahrnu tady do té konfigurace a řeknu, že to chci uložit, tak v tuhle chvíli se změnou konfigurace samozřejmě ta aplikace se restartuje. Tady tohle to můžu zavřít, ale pokud půjdu vlastně tady na tu verzi cloudovou, kde vlastně v tuhle chvíli on si myslí, že je 7:30 a dám refresh, tak si doufajme, začne myslet, že je 9:30. No, takže jeden z takových řekněme breakerů toho, abyste mohli snadno nasadit vaše existující aplikace do Azure, se dá takhle jako docela elegantně vyřešit. A mimochodem, když už jsem byl tady u těch přepínačů, než od toho uteču, zmínil jsem tady ještě přepínač Always On, který je takový záludnej trošičku. A je záludnej ve dvou věcech, nebo on je jako jednoduchý na interpretaci, ale je dobrý vlastně mu věnovat pozornost. A když je to always on takhle vypnutý, tak to znamená, že vlastně po 20 minutách nečinnosti té vaší aplikace, tak ona vlastně se automaticky shutdownuje a při příchodu příštího requestu vlastně se teprve znova startuje. Jo, je to něco, co najdete i na prostě on-premisovém Internet Information Serveru, snad je to i výchozí nastavení, prostě ten auto shutdown. A kromě toho, že to znamená, že vlastně při příchodu toho chudáka prvního po více než 20 minutách, tak on poměrně jako chvilku musí počkat, než se dostane k té odpovědi té aplikace, může to startovat jako několik vteřin, tak to zároveň znamená, že pokud ta vaše aplikace třeba sebou nese webjoby, což jsou, řekněme, takový jako přidružený, klidně řeknu konzolovky, malinký aplikace, různý joby, tasky, které u toho jsou přilepený a ty běží na pozadí, ať už naplánovaný v nějakých časových intervalech nebo v continuous režimu, že prostě ten Azure zajišťuje, aby ta aplikačka, ta konzole tam běžela pořád a třeba vám tam odbavuje nějaký odesílání, rozesílání e-mailů z fronty nebo něco takového, tak to v tu chvíli se zastaví taky. A vlastně v okamžiku, kdy vlastně neběží ta webová část té vaší aplikace, tak neběží ani ty joby zatím. Jo. Což obzvlášť třeba zajímavý může být, pokud to vyzvedává od někud nějaký tasky nebo něco takového. Takže opatrně tady s tím. Tak. A mimochodem je tady i sekce Remote Debugging, ke který se dostaneme, ale v tuhle tu chvíli já se vrátím k tomu kódu. Jo, tady kdybych to refreshoval, tak uvidíte, že tady přibyde ten website time zone, že on ve skutečnosti ty konfigurační parametry a že to není žádná raketová věda, že on vlastně to, co vy tam nastavujete jako upsettings a connection stringy v portále, tak on vlastně té aplikaci potom podstrkuje formou environment proměnných. Takže tady se objevilo website time zone. Tak, co tady dál je? Je tady debug konzole. Na rozdíl od té konzole, která vlastně je přímo v portále, a možná když jsem to proklikával, tak jste to tady zahlídli, že tady někde se objevila konzole, která jako se vám tady objeví, spustí se vám tady takový jako command line a teď tady můžete jako si s tím hrát, ale jako dost jako nepohodlný to je. Tady jako není šance ani moc rozumně stahovat ty soubory, uploadovat tam nový a tak dále. Tak v případě toho kudu se dostáváte do režimu, můžete si tady vybrat, jestli chcete teda command line klasickou nebo PowerShell. Já používám téměř zásadně tu command line, protože je svižnější, ten PowerShell se trošku díl spouští a nic moc zásadního mi tam jako nepřináší v těch scénářích, který já používám. Tak se dostáváte, kromě toho, že tady můžete vlastně teda
spouštět všechny možné příkazy, tak se dostáváte do file systému toho virtuálu, na kterém to běží. Vlastně v režimu takového jakoby sandboxu omezeného na tu vaší app servisu. Co tady vlastně všechno najdete? Kromě složky data, která je určená k tomu, abyste tam případně mohli i vlastně nějaký vlastní, privátní soubory sypat, je taková jako analogie složky updata, dejme tomu v tom www rootu, tak je tady složka logfiles. V té složce logfiles se právě objevují všechny ty možné logy, které já jsem tam pozapínal na portále. Takže například application logy, to bylo to úplně první nahoře. A když bych se podíval do toho, co vlastně se tam uvnitř objevuje, tak jsou to ty tracy, které já mám vlastně v tuhle chvíli tady nastavený na té homepage. Jo, jak jsem říkal, nebyl by problém tímhle způsobem tam nasměrovat cokoliv dalšího, trace sources, log4net, jakýkoliv další logovací framework, byť když už asi půjdete do log4netu a podobných věcí, tak to budete mít vyřešený, že vlastně to bude logovat spíš do jako jeho nějakých souborů nebo nějakých cílových formátů. Další, co tady je HTTP, jsou teda ty HTTP logy, vlastně ESkový logy requestů, takže zase, když se v rychlosti podíval, tak je to vlastně za každý request, který tam přišel, klasicky z jaký IP adresy, jestli to byl get, post, co to bylo, jak se to jako jednoduše odbavilo, jaký byl user agent a tak dále. Najdete tady, a teď jsem tady klikal trochu moc, najdete tady složku kudu, kde jsou nějaký diagnostické informace od toho kudu samotného, to nás teď úplně nezajímá. Najdete tady složku site extensions, kde jsou zase diagnostické informace od nainstalovaných site extensions na té vaší app servise. A můžete tam prostě instalovat, řekněme, z nějakého katalogu, který tam Microsoft má k dispozici, extensiony. Ale co nás tady vlastně v tuhle chvíli třeba ještě může zaujmout, je soubor eventlog XML, což není nic jiného než dump vlastně eventlogu z toho stroje, co vlastně se tam směřuje. Takže když já to takhle třeba zobrazím, to XML-ko, tak tady teda jako žádná velká raketová věda není. Teď se tady objevilo jenom dvě informace o spuštění té aplikace. No, kdybych tam zkusil nagenerovat možná nějaké chyby, aby jsme se dostali do něčeho zajímavého, řeknu, že tam je nějaký home exception. No, tak postupně se mi tam přibudou na tom portále. Další složky se tady objevily v tuhle chvíli. Objevila se tady složka Detailed Errors, která vlastně, jak jsem říkal, dumpuje do sebe ty error page, který to zobrazuje vlastně, nebo který jako představují informace o těch chybě, co se tam děje. Jo? Takže je to taková ta vlastně interní, tohle 500-ková chybová stránka. Jo? Asi nepříliš užitečná, ale ono tom pár posledních se tam může hodit. Když pak člověk řeší nějaký problém zapeklitej, tak každý střípek se může hodit. Objevila se tady ještě složka vlastně s identifikátorem té websitey, která v sobě obsahuje ty failed request tracy, takzvaný. A to zase není nic jiného než XML-ko a XSLT transformace k tomu, aby se to snadno zobrazilo, a která jí v sobě obsahuje vlastně dump takových jakoby základních informací o sfailovaném requestu. Na jakou URL přišel, co se tam dělo, jako, jaký byl status a tak dále, na čem to sfailovalo a teď je tady vlastně dump toho traceu, co se tam, jakýma fázema zpracování to procházelo, s jakýma hlavičkama to přišlo a tak dále. Tady je pak třeba vidět i response, který to vygenerovalo, jakým všechny možný věci tam dělo. Jo, tady je response, hlavičky responze, tělo responzu a tak dále. Zase takový střípek, který se vám může hodit do celkové diagnostiky nějakého problému. Tak. V té složce site, když už procházíme tady tu strukturu, tak vlastně najdete kromě tady nějakých jakoby infrastrukturních věcí tu složku www,
který je vlastně nasazená ta aplikace. Jo? Včetně toho, že tady můžete měnit, pokud byste potřebovali, ne, že by to byl dobrý nápad, a protože typicky vlastně deployujete tu aplikaci nějak, ať už z build serveru, nebo z vlastně nějakého build prostředí, release managementu, nebo z Visual Studia, ale můžete to jasně upravovat i tady. Jo? Pokud chcete rychle tu aplikaci restartovat, tak tady prostě upravíte ten komentář ve webkonfigu a nemusíte nikam odcházet, aplikace v tuhle chvíli se restartuje, protože prostě došlo ke změně konfigurace. No, o chvilku čekám, než se nastartuje. Mimochodem, ta adresářová struktura tady, tak jak ji má, tak ona tady sice naznačuje, že jsem v nějakém rootu, a když půjdu tady na homepage, tak jako jsem tady na rootu. Nicméně, když se podíváte tady vlastně do toho, do té command liney, tak zjistíte, že jako jsem teprve v homeu a že dokonce můžu jako jít třeba vejš, že můžu dát o kousek vejš a podívat se, že vlastně ve skutečnosti jsem opravdu na virtuálu, na kterým kromě toho, že jsou tam Windowsy a všechny možný program files a tak, tak tam najdete spoustu zajímavých věcí. Ono je to samozřejmě jako poměrně chytře vyřešený z hlediska security, abyste tam nemohli jako dělat nějakou velkou neplechu a třeba ovlivňovat ostatní aplikace, které běží na tom samém virtuálu a tak. Ale najdete tady třeba složku DevTools. Takže pokud já tady udělám CD DevTools a podívám se do ní, tak tam najdete zajímavé věci, které se vám můžou hodit. Kromě Windows debugru a Xdebugu a Perfiu a dalších věcí, tak je tam sysinternals celý. A samozřejmě ne ty věci, které mají grafický uživatelský rozhraní, no s tím se jako pracuje bohužel jako dost špatně, ale to, co všechno má nějaký výstup na konzoli, nebo jste schopni ho nasměrovat do souboru, tak vlastně můžete třeba na tom stroji používat sysinternals. Takže za chviličku, až se k tomu dostaneme, tak vám třeba ukážu, jak použít utilitu procdump ze sysinternals na to, abyste si třeba vytvořili memory dumpy a nějaký sofistikovanější a třeba z okamžiku, kdy nastala chyba. Co tady dál najdete v tom kudu? Proces Explorer. Proces Explorer je takový jako jednoduchá analogie file manageru. Kromě toho, že si můžete zobrazit detaily těch jednotlivých procesů, když na to kliknu, ne tady na properties, tak tady najdete spousta věcí, jako prostě odkud je ten proces spuštěný, zase jak dlouho běží, kolik zabírá paměti a tak dále, jaký má moduly naloudovaný, detaily toho modulu, jaký handly má otevřený, a jaký thready tam jsou, v jakém stavu a tak dále. Fůra detailů, který vám můžou poskytnout nějaký zase informace k celkovému obrázku toho, co se tam děje. Byť popravdě řečeno to, co vlastně vidíte tady, tak už většinou k těmhle informacím, když už pak jde do tuhýho, tak se dostáváte tak, že si vlastně vytvoříte memory dump toho problematického procesu a tyhle informace si někde prohlížíte offline. Co je tady zajímavý hned na tom Process Exploreru, co tady je vidět? Že ty procesy, ty worker procesy, V3, VP, a tam běží dva. A jeden z nich je označený jako SCM. Případně oni se můžou jako rozvětvovat do hloubky. Tady vlastně nakonec těch procesů můžete najít i víc. Když potom půjdeme do nějaké diagnostiky, tak se tam může objevit k tomu třeba přietečovaný nějaký debugger as a service. Může se tam objevit, pokud máte třeba webjoby, tak se tam objeví webjoby tady v tom Process Exploreru. Co ale je důležitý si uvědomit, je, že to SCM, který tady je, je právě ten proces toho kudu, který já v tuhle chvíli mám puštěný, a že i to kudu, který vlastně se stará o tu moji aplikaci, tak nějaký zdroje čerpá. Je důležitý si to uvědomit v kontextu toho, že je jako mylná nebo naivní představa, že si vezmu třeba App Service plán nějaký maličkej s jedním jádrem, 1,7 giga paměti a teď tam nahrnu stovky nebo tisíce nějakých malých mikrosite se statickým obsahem, a protože každá ta mikrosite, byť sama, může být extrémně jako paměťově malá a nenáročná, tak sebou táhne ještě vlastní instanci toho kudu, která
Když zrovna to kudu nepoužíváte a běží si tam někde jako na pozadí, si to tak šolichá, tak jako hodně optimisticky se může dostat někde kolem 20-30 MB v paměti. A spíš to běžně bývá kolem těch 90-100, když je to, jako když se dostanete do nějakých pokročilejších scénářů, tak to jako narůstá až kolem třeba 200 MB to kudu jako takový. A existuje tam jako jeden obskurní přepínač mezi těma jako méně dokumentovanýma, který jsem vám ukazoval, kterým se dá přepnout celá ta app, ten app service plán do režimu, že tam je jednosdílený kudu pro všechny ty aplikace. Ale je to oficiálně unsupported scénář a vřele vám ho nedoporučuji, protože to dělá jako velký neplechy. Co vám tady kromě toho vlastně těch informací o těch jednotlivých procesech se nabízí, je, že vy můžete přímo tady odsaď jednoduše odstartovat profiling té aplikace. Vytvoření vlastně nějaký diagnostického záznamu v okamžiku, kdy třeba máte nějaký potíže s výkonem té aplikace, ať už z hlediska procesoru nebo z hlediska paměti, a tak vlastně v tuhle chvíli já můžu tady kliknout Start Profiling. Většinou se to, můžu si tady k tomu připnout ty ISkový události, ale tím se výrazně zvětšuje pak ten soubor, který to vygeneruje, tak já to teď spustím bez toho. V tuhle chvíli mám spouští na pozadí Profiler. Ten Profiler, on vlastně jako nastaví jako listener těch událostí a toho všeho, co se tam děje na té vaší aplikaci. Když to refreshnu, tak by tady dokonce mohlo být vidět jako běžící. A běží, je tam profiler, který vám vlastně přes ETV, přes ETLka vlastně začne sbírat informace o tom, co se tam všechno děje. Já pokud tady teď začnu prostě něco tvořit, někam klikat, cokoliv dělat, tak se mi to dostane do toho profilu. A v okamžiku, kdy to stopnu, tak on chvilku jako sbírá buffery, generuje ty soubory a vyrobí vám vlastně soubor, který bude mít příponu Diag Session. A tenhle ten, tady teď zrovna 6 MB toho nasbíral, tenhle ten Diag Session soubor, pokud já otevřu, tak vlastně ve Visual Studio se můžu dívat, kolik času strávil, v jaký metodě, v callstacku, když se mi to potká správně, tak i na jaký řádku kódu, pokud tam mám vlastně nějakým jaký PDBčka, informace k tomu a tak dále. Já teď to nebudu ukazovat tady z toho souboru a ukážu vám to samý za chviličku, že můžete získat i přímo z Visual Studia, aniž byste museli tady manipulovat s těma souborama. Co v tom Process Exploreru ještě můžete zajímavého získat, je, když na to kliknete pravým tlačítkem, což ne každýho hned napadne, zvlášť na webu, kromě toho, že se teda já sestřelit ten proces, tak vy můžete vytvořit i jeho memory dump. A memory dump, ať už mini dump, který v sobě má vlastně jenom informace o tom, co se dělo na zásobníku jednotlivých threadů a můžete vlastně zjišťovat tím způsobem problém typu, když ta vaše aplikace někde visí a vy nevíte prostě, co zrovna dělá, tak vám může jako fungovat i ten mini dump. Já doporučuji ve většině případů si brát ten full dump, který u sebe má i heap té vaší aplikace a poskytuje vám de facto 99% obraz, snímek ze života té aplikace, co v tu chvíli vlastně přesně ta aplikace, v jakém se nacházela stavu. Bohužel to jako ten dump vždycky je teda jako snímek k určitému okamžiku. Což v tomhle scénáři, kdy já ten dump vytvářím jako takhle vlastně nakliknutí v uvozovkách, tak dává smysl pro situace typu ta aplikace zabírá moc paměti a vy nevíte proč. Chcete se podívat, jestli tam máte nějaký, co vlastně v té paměti je, jo? A jakým způsobem je to tam v té paměti držený, že to ten garbage collector třeba neuklidil. Tak v tu chvíli máte jako dost času na to, v uvozovkách dost času na to kliknout, když prostě zrovna ta vaše aplikace zabírá, nevím, prostě 8 GB v paměti a podívat se, co v těch 8 GB je.
Nebo se vám to může hodit pro situaci, kdy ta aplikace je zamrzlá nějakým způsobem, nějakým hang režimu, prostě neodpovídá na requesty, je v nějakým jako rozkladu a vy nevíte proč a chcete se podívat, vlastně ten rozklad trvá, není to problém nějakého jako myžiku a chcete si stáhnout stav té aplikace a podívat se, co se, v jakém je stavu, co se tam děje. Horší situace je, pokud jste vlastně v režimu, kdy potřebujete chytit nějaký myžik, nějaký okamžik, nějaký chyby a ukážu vám a potom vlastně přes ten proc dump, že i to se dá udělat a vlastně k tomu se dostat. Já tady třeba kliknu ten minidump, abyste viděli, že to něco dělá. Vlastně mi to nabídne tady ten dump ke stažení. Jo, je potřeba taky upozornit, že v okamžiku, kdy se vytváří ten memory dump, tak to na chviličku tu vaší ten proces jakoby uspí, tak jako, nebo suspenduje, a, aby dokázal ten jeho snímek sejmout a může to trvat jednotky až malý desítky vteřin, takže opatrně na nějakých jako produkčních aplikacích, kde byste si tohle třeba nemohli dovolit. Nicméně v okamžiku, kdy už se pouštíte do režimu tady memory dumpu a diagnostiku tohoto typu, tak většinou jste v takových potížích, že pár vteřin zaváhání na produkci si můžete dovolit. Tak. Jenom aby byla nějaká tady informace úplná, tak třeba tady v menu Tools najdete Diagnostic Dump. On je to nazvaný malinko zavádějícím způsobem. Co ve skutečnosti to udělá, když na to kliknete, je, že vám to ke stažení jako zip, možná to tady si troufnu odkliknout, jako zip dá vlastně obsah té složky log files. Jo? To, co vlastně najdete tady, tak v tuhle chvíli je v tom zipu. A ještě tady najdete vlastně položku support, kde vzniká takový jakoby další, to odemřu v samostatném okně, další takový tool na zjišťování a analyzování nějakého jako stavu té vaší aplikace. Nicméně mně se zatím nepodařilo najít pro to nějaký rozumný využití. Pravděpodobně je to pro scénáře, kdy pak na telefonu máte support Azure a oni vás navádějí, tak vám tady řeknou, že si tady máte něco odkliknout a používá to proto. Všechno, co tady najdete, tak vlastně je dostupný v tuhle chvíli přes ty ostatní nástroje, které mě jsou příjemnější a efektivnější na použití. Tak. Tolik v tuhle chvíli kudu. A co dál se dá vlastně jako dělat? Jedna z věcí, která není úplně triviální v hostingu nebo i na vlastním prostředí on-premisovým, je remote debugging. Nevím, jestli někdy někdo z vás zkoušel rozjet vlastně na vlastních serverech remote debugging, ale je to, řekněme, úplně jako netriviální nastavit správně security a otevřít všechny porty a nainstalovat ty vlastně ten remote debugging agenta, nebo jak to nazvat, vlastně to, co musí běžet na tom production serveru a všechny tyhle věci. V případě Azure App Services tohle to všechno dostanete předpřipravené. Ve Visual Studio najdete nástroj, který se jmenuje Cloud Explorer. Pokud ho tam nenajdete, tak si ho musíte pustit instaler Visual Studio jenom v těch features, které všechny instalujete, tak si ho tam zapnout. Ten Cloud Explorer vlastně vám tady, já teď jsem připojený k jednému ze svých účtů, myslím k work accountu, takže tady vidím v první úrovni subscriptiony, na který se přes ten work account dokážu dostat. A můžu tady teda rozbalit i tu subscriptionu, na který jsem nainstaloval, nadeployoval tuhle aplikaci. A mezi App Service plánama tady uvidím i ten TechEd plán. Tady se to jako moc nenabízí, můžu to odevřít v portálu, jako žádná velká raketová věda. Ale co tady najdu, jsou ty app servisy. A ta druhá z nich, s kterou my pracujeme, ať už tady se to objeví dole, nebo na pravý tlačítko, tak je tady spousta zajímavých možností, které můžete dělat přímo z Visual Studio.
A jednou z nich, která je poměrně atraktivní pro jako už hodně velký trable, samozřejmě není to úplně jako dobrý nápad dělat na běžný produkční aplikaci, která obsluhuje uživatele. A pokud máte aplikaci, která obsluhuje 1000 uživatelů, natečujete si na ní debugrem, tak jste v tu chvíli přišli o 1000 uživatelů, protože všem se to zastaví a vlastně je, jako chytne to nějaký breakpoint, nebo vlastně v okamžiku, kdy vy se tady dostanete do toho kontextu debuggingu, tak ta aplikace stojí. V tuhle z tu chvíli to Visual Studio, co ve skutečnosti dělá, je, že zapíná na dálku remote debugging, což ve skutečnosti není nic jiného, než vlastně na té app service, tady jak jsem ukazoval to app settings, application settings, tak tady je sekce remote debugging. Ještě se přepnu, tady je sekce remote debugging. Ještě jednou. A vidíte, že se mi v tuhle chvíli zapnula remote debugging on a nastavilo se to, že vlastně ten agent nebo ten vlastně serverová část je pro verzi 2017 Visual Studia. A v tuhle chvíli já jsem naetečovaný debugrem remote na tu aplikaci. Jako přátelsky mě to tady upozorňuje, že moc srandy s tím nebude, protože to mám nasazený v release režimu. Takže já, abych vám ukázal takový jako klasičtější debugging, tak to ještě celý přenasadím v debug módu. Tady půjdu do publish. V tom publish profilu si vezmu konfiguraci a řeknu, že to chci, doufám, že jsem na té správný 16. Jo. Řeknu v settings, že to chci nasadit v debugu. A ještě jednou to vypublikuju celý. Teď už by to mělo jít rychleji, protože app service a všechno existuje a ty deploymenty, to Visual Studio dělá přes ms deploy a tam vlastně se deployují jenom změny souborů, nový soubory. Takže v tuhle tu chvíli se mi celá ta aplikace vydeployovala a pustila v debug režimu. A když vlastně v tuhle tu chvíli tady půjdu teda na attach debugger, tak už by mi to tady nadávat nemuselo, že jsem v releaseu. A v tuhle chvíli, co takový remote debugger jako dělá, je asi tak zhruba to samé, co lokální debugging. Takže pokud tady třeba nastřelím nějakou výjimku, já tam mám teda ten action na tom home controlleru, která jako generuje tu výjimku, uvidíte za chviličku, tak ono, záleží, jak rychlou máte síť a tak, není to vždycky úplně nejsvěžnější. Uvidíme, jestli se tady toho nějaký rozumný době dočkáme, ale už jste si všimli, nebo možná jste to nepostřehli, že jsem to nebyl já, kdo přepnul a to na Visual Studio, ale že to Visual Studio si ten fokus vzalo samo a v tuhle tu chvíli se jakoby přepíná do toho kontextu zachycený výjimky a vlastně v tuhle tu chvíli jsem opravdu remote napojený, mám tady i watch, kde vidím třeba, nevím, tady od včerejška mi tady zůstal request, jo, můžu tady klasicky prostě bych to mohl i měnit a cokoliv. Prostě jsem v klasickém debug režimu a co se mi tady děje? Můžu to poslat dál, aplikace zase chvilku dělá radost pro těch 1000 uživatelů, i když samozřejmě při naetečovaném debugru té radosti není tolik, a respektive ta radost je výrazně pomalejší. A mohl bych samozřejmě tady breakpoint udělat, pokud půjdu na homepage, tak se mi ten breakpoint hitne, můžu to klasicky prostě a krokovat a tak dále. Takže něco, co jako
není úplně snadný získat ani na vlastních serverech, natož se to představit nějakým hostingu, který si koupíte tady za 30 korun od XY. Ale samozřejmě Azure nestojí 30 korun. Co dál se tady nabízí, když už jsme se sem dostali? Je tady ten start profiling. A je to to samé jako zapnout profiling teda přes ten KUDU portálek. Já to tady odkliknu. A v tuhle chvíli vlastně on na straně toho serveru spouští sběr těch vlastně profilovacích informací a etečuje to na to ten profiler. Teď já bych tady jako něco tvořil, o čem mám pochybnosti, jaký to má výkon, nebo vlastně mám nějaký problémy na serveru výkonový, můžu tady říct, že nevím, já tam mám připravenou, abych tam pak něco byl schopný vám ukázat, tak třeba tady mám Action Hang, která 30 vteřin tam točí a nějaký smyčce nějakou zběsilou minizátěž. Nemusím tady čekat celých 30 vteřin. Prostě tady řeknu, že chci stop profiling. V okamžiku, kdy stopnu ten profiling, tak zase chviličku se to sbírá na tom serveru, vytváří ten soubor. Ve skutečnosti on na pozadí neudělá nic jiného, než rovnou stáhne ten Dyack Session soubor sem ke mně a zobrazí mi ty jeho výsledky tak, jako kdybych ten soubor stáhnul ručně z toho KUDU portálu a vlastně si ho odevřel ve Visual Studio. Jo, pokud vlastně chcete třeba od nějakých administrátorů, aby vlastně tenhle ten úkon udělali za vás a ten Dyack Session soubor vám vlastně jako vývojářům dali k dispozici, tak získáte úplně to samý. Já to tady ukazuju jenom z Visual Studia, aby to bylo takový jako co nejjednodušší na použití. Tak, uvidíme tady na téhle síti, kolik času mu to zabere. Já bychom tady na to nekoukali a nečekali, co se tady objeví. Tak zatím odskočím do toho KUDU a ukážu vám jeden trik. Ukážu vám, jak vlastně jste schopný získávat memory dumpy z toho. Jedna ta cesta, jak jsem ukazoval, je vlastně přes proces Explorer a pravým tlačítkem Create Memory Dump stáhnete si DMP soubor. Je to, jak jsem říkal, jako jenom ta cesta, že ten memory dump je v tu chvíli vlastně v okamžiku, kdy kliknete jako to Create Memory Dump a moc víc šancí nemáte jako ten dump vlastně chytit z nějakého konkrétního okamžiku. Řekněme, že chceme memory dump v tuhle chvíli ze situace, kdy vlastně nastala ta výjimka, kterou já jsem tady ukazoval. Jo? Tady vlastně v home controlleru je exception, která tady to vyhazuje demo exception. A já bych chtěl vlastně získat memory dump, až někdo někdy náhodně narazí na tady tenhle na tuhle výjimku, tak z toho okamžiku chci memory dump. Já můžu vlastně říct, že chci použít ty sysinternals a z devtools, který tam jsou, sysinternals, použiju procdump. Teď je tam jeden důležitý přepínač, který nesmíte zapomenout, a to je accept eula. Eula. Který je tam kvůli tomu, že když normálně používáte procdump poprvé u sebe na počítači, tak vyskočí takový grafický okno, které má na sobě I agree a chce po vás jako potvrdit, že jste si vědomí všeho. A tady vlastně tím, že nemáme grafický rozhraní, tak to musíme takhle jako z příkazového řádku odakceptovat. A teď přepínače. MA je, že chci full memory dump, memory all je ta zkratka, taková, když si to jako v rychlosti představíte. Co mu tam dál musím říct, je IDčko procesu. A z jakého procesu vlastně chci ten memory dump vzít. Vidíte, že už mi tady přibalilo jako těch procesů docela, protože už v tuhle chvíli tam běží ten debugger as a service a tady tenhle ten monitor a takovýhle věci. Ale
ten proces, ten můj tady pořád je, to je 6028. Takže z 6028. No, pokud bych to pustil jenom takhle, tak to v tuhle chvíli udělá memory dump okamžitej. Jo, zase prostě nemám nic nastavenýho, je to rychlej memory dump, jak kdybych to kliknul v tom Process Exploreru. A výhodou tady je, že on jako líp řeší 32 bit versus 64 bit, ale tím vám teď nechci motat hlavu, protože dneska s novým WinDBG už to takový problém není. Co já tady ale můžu přidat za další přepínače, je, že řeknu, že chci chytat výjimky, jenom memory dump z výjimky, že chci first chance exception a že chci to odfiltrovat a zajímá mě jenom demo exception. Demo exception. Tak, teď při troše štěstí, nevím, jestli mi zůstalo stejné číslo procesu, všechno funkční. Běží mi vlastně v tuhle chvíli naetečovaný debugger, takový jako mini debugger na ten proces, hlídá, co tam nastává za výjimky a v okamžiku, kdy nastane ta moje výjimka, tak vlastně to sejme memory dump. Jo, zkusím tady někde vedle a pokud tady budu klikat něco, pouštět, řeknu, že to je home exception, tak při troše štěstí. Ne, tak tady tentokrát jsem to štěstí neměl. Někde se mi tam něco poskákalo, tak já to zkusím ještě celý znova. Tohle refreshnu. A... Přejmě mi tam někde mezi tím ta aplikace umřela. Tak. 6156 je to číslo, co chci. Takže já chci DevTools SysInternals ProcDump AcceptEula FullMemoryDump. Číslo si nepamatuju. 6156 6156 exceptiony first chance a zafiltrovat na demo exception. Tak uvidíme, jestli budeme mít víc štěstí tentokrát. A už to něco chytá. On vám tam ukazuje všechny výjimky, které nastávají. A jenom když nastane ta, kterou máte nafiltrovanou, pokud tady půjdu teda na home exception, tak od tý vezme memory dump. Jo, vidíte, že chytil tady demo exception, začne vytvářet memory dump, máte memory dump. Můžete nechat nastavit, že těch memory dump, že to neskončí s první tou výjimkou, že jich chcete nazbírat víc a tak dále a tak dále. Co s těma memory dumpama se dá dělat? Úplně první nástroj, na který bych vás nasměroval, je něco, co se jmenuje debug diag. To je, řekněme, takovej... Když nechcete jít do toho hardcore Windows debugru nebo do Visual Studio, tak debug diag, ta jeho část analysis, je něco, co vlastně nainstalujete si snadno na svůj počítač, otevřete potom v tom ten memory dump a pustíte analýzu toho memory dumpu a dostanete report a v tom reportu uvidíte spousta údajů z toho memory dumpu jako předgenerovaných. Co dělají všechny jednotlivý thready v tu chvíli, jaký je jejich call stack, jaký jsou třeba nejvíc, co zabírá v paměti nejvíc místa a tak dále a tak dále. A pokud by vás zajímalo, jako jaký jsou možnosti analýzy toho memory dumpu, tak bych si vás dovolil nasměrovat na svoje přednášky, ať už se jmenují Advanced Debugging nebo .NET Internals a tak dále, který najdete na YouTube, odkaz byl na tom slajdu, který jsem vám ukazoval na začátku. A čas nám vypršel, abych úplně poslední věc vám tady ukázal, co mi tady ten profiler jako nazbíral a ukázal. Tak tady vidím vlastně
kolik času procesorového to strávilo v těch jednotlivých metodách a můžu tady si rozkliknout, že třeba tady tahle ta metoda a ten home controller Hank, který vlastně na sobě má get time now potom, když bych tady otevřel troše štěstí ten home controller, tak mi to ukáže až do úrovně jednotlivých řádků kódu, že 5200krát se mezi tím proběhl tady tenhle ten cyklus a že vlastně to celý tady nejvíc trvá na tom date time now. Takže pokud bych to měl shrnout ve dvou větách. My když jsme před, už jsou to 4 roky skoro, a vlastně se rozhodovali, že všechny naše aplikace, co máme po různých žiletkách v datových centrech, zmigrujeme do Azure, tak jsme si jako říkali, že největší výhoda toho bude, a že se nebudeme muset o ty žiletky starat a že vlastně budeme mít klidný spaní a ten Azure to všechno za nás zařídí. Což se potvrdilo, ale co jsme získali ve skutečnosti jako vývojáři při provozu těch aplikací, o tom se nám ani nesnilo, protože to, co vlastně takhle získáváme za diagnostický nástroje nad těma aplikacema, to vám nejenom nedá žádný běžný web hosting nebo hosting, ale velmi obtížně byste se k něčemu takovému dostávali i ve vlastním prostředí. Všechno tohle z toho nakonfigurovat, dát dohromady tak, aby tady to dostáváte na zlatým podnosu. Poslední věc se zeptám. Zvedněte ruku, kdo Azure App Services aktivně používáte. Super. Děkuju za pozornost dneska. A kdo chcete, zastavte se tady u mě. Dám vám Azure Pass na $300 na Azure. A nejde bohužel ten kredit nahrát na produkční jako existující subscriptionu, ale můžete si založit novou subscriptionu a hrát si z ní a s $300 kreditem. Takže díky a zvu vás na svoji přednášku někdy po 2. hodině, kde budu ještě povídat o cloud design patterns a patterny v cloudu.